Jsme na zámku Kačina poblíž Kutné Hory. Zámek patří mezi nejvýznamnější empírové stavby v Česku a pyšní se touto impozantní knihovnou spjatou se šlechtickým rodem Chodků. Sál s mohutnou kopulí, sloupovým a denním světlem je jednou z nejkrásnějších historických knihoven světa a také oblíbenou lokací filmařů. Kromě knih tu můžeme vidět sádrové sošky českých panovníků z poloviny 19. století nebo cennou klasicistní vázu s antickými motivy. Chodkovskou knihovnu založil Jan Rudolf Chotek, což byl stavebník zámku Kačina. Bylo to na začátku 19. století. Pokud se tady bavíme o budově, samozřejmě svoji knihovnu budoval už mnohem dříve. V současné době se v knihovně nachází 40 000 svazků různého obsahu. Je to encyklopedické dílo, jsou tady knihy o lékařství, literatuře, architektuře, právnická literatura a rozsahem jazykovým jsou tady knížky v podstatě ve svých světových jazycích i v mrtvých jazycích, latině, starořečtině. A nejstarší kniha je tady z 15. století. Jedná se vlastně o první účelově postavenou budovu knihovny na našem území. Chotek promýšlel svoji knihovnu, aby nebyla jenom skladem knih a depozitářem, ale funkční budovou. Myslel na to, aby tady byly umístěny studovny, bylo tady také muzeum, kabinet, mapová sbírka, byt knihovníka, jeho kuchyň, místnosti pro jeho služebnictvo a samozřejmě i toalety. To, co je pro nás důležité z pohledu historie knihovny, jsou značky a vpisky, které si majitelé knihovny zaznamenávali do svých knih. Oni si je označovali, že jim patří, že patří do Chodkovské knihovny a dělali to tady způsobem ex libris anebo supralibros. Jsou to knihovní značky, které se umísťovaly tedy dovnitř knih anebo naopak na jejich koženou vazbu. Chodkové žili na Kačině do roku 1911, kdy Kačinu dědí jejich synovec Kvídotun Hohenstein, ale i on rozvíjel knihovnu a doplňoval ji tedy ve směru především mapové sbírky a automobilových map Evropy. Poslední kniha, která do knihovny přibyla za šlechtických majitelů, byla kniha z roku 1932. Mezi nejvzácnější knihy zdejšího fondu patří monumentální popis Egypta, který údajně pochází přímo od císaře Napoleona. Jde o vzácné dílo, které vzniklo na začátku 19. století, v době, kdy Napoleon vyrazil dobývat Egypt, ale vzal s sebou 160 vědců a taky umělců, kteří zakreslovali pyramidy Sfingy a popsali Egypt, nejen jeho historii, ale i současný stav. A z tohoto výzkumu vznikla kniha, která má 24 svazků a v tom panovnickém vydání, což znamená, že Napoleon daroval každému evropskému panovníkovi tu knihu, tak se nachází v úplnosti v Paříži, v Londýně a na Kačině. Knihy, které Chodkové se sbírali, se nachází již 200 let na původním místě, tedy nebylo nutné s nimi hýbat z nějakých důvodů klimatických. To proto, že ta knihovna byla, když jsme Chodky a architekty, vymyšlena tak, aby knihy byly schovány za takovými vzduchovými kapsami. To znamená, že ta proměna toho klimatu, přestože tady není žádné vytápění, je velmi pozvolná a pomalá. To znamená, můžeme říct, že knihy jsou tady v těch nejlepších rukách.